спортивные площадки, в том числе и футбольный стадион «Пражский Спарта». Na levo od hradu, na úpatí zalesněné stráně Petřína, můžeme vidět dvojici věží premonstrátského kláštera na Strahově, proslulého bohatou obrazárnou a neobyčejně rozsáhlou knihovnou. 60 metrů vysoká petřínská rozhledna je kopií Eiffelovy věže. Ohledně vás k ní dopraví kolejová ladová dráha. The panoramic view of Prague Castle is dominated by the dark silhouette of the Gothic-style cathedral towers, two white towers of the